Veľa tam bolo tehlového muriva v tejto časti, takže niečo tam niekedy muselo byť. Toto je taká náhrobná doska. Je tam hrobka? Áno. No jasne. Hrobka je prase. No, co s tým teď budete dělat? Dlhší vrták. We are in village of Čachtice. We are going to finish our exploration of undiscovered underground under the local church and chapel. We are trying to find out why Elizabeth Báthory was buried 3 months after her death. The official explanation was waiting for the mighty participants from all over the Europe. If the mighty came, there would have to be some record of it. The only record is a brief mention in the Čachtice's chronicle that the countess was buried in the church on November the 25th, 1614. At this point, it seems more likely the 3 months delay was because of preparing the count's last resting place. Writer William Apfel is convinced the retaining wall conceals a vault entrance to an undiscovered underground. Ten hrob podľa mňa je v podzemí a dá sa k nemu vojsť alebo dostať tým zamurovaným vchodom pod schodmi. Indeed, our initial measurements have shown that after a 140 cm thick retaining wall, a cavity of regular shape is about a meter and a half wide and at least 5 meters long. Whether it is a natural or man-made work, we cannot say for sure without a verification probe, but the regularity of the anomaly is really suspicious. 1,46 odezdi. Do zdi. Šel byste do zdi, tak 1,46 do zdi a tam začíná kaverna. A 2,80. 1,40. Tady je 1,40. Tady je 1,40. No takto. 1,40 to je vlastně kamenné murivo opevnění, zřejmě. The culmination of our search is in the church. According to the chronicle's record, the tomb should be here. We are a little puzzled that previous surveys have found several tombs, but none of them belonged to Elizabeth Báthory. The space was passed by georadar. Odtiaľto od oltára, keď sa pohyboval ten georadar, tak túto nenašiel nič. Našiel tam, na tých obrázkoch, je tu vidieť nejaká nehomogenita. Ak by tuto bola hrobka Báthoryčky, tak dneska je zasypaná. Ale robili sme to vrty. Veľa tam bolo tehlového muriva v tejto časti, takže niečo tam niekedy muselo byť. We will focus on a place on the left side of the altar, the weaker georadar found in homogeneity from which nothing could be read. Subsequent drilling to a depth of approximately 150 cm found the masonry. This suggests that there at least was a cavity. If it is still there, it should be deeper. Tu je náhrobná doska. To je vlastne toto šrafované, to menšie. Toto je obdoba celej tej hrobky, ale nie celej hrobky, to je vlastne, tu sú schody, ktoré vedú do hrobky, ktorá sa nachádza asi tam, v tej časti. Čiže keby sme to namerali, tak zhruba niekde tam, je tá spojnica tých kobercov, takže tam sa nachádza tá hrobka Fogáčovcov. Tá je známa, tam aj boli. Jak je podľa tej hrobky? Všetky hrobky sú zhruba asi 4-5 metrov. Takto začínajú 60 cm začínajú klenba pod podlahou a idú do hĺbky 1,5 metra, takže 2,20 sú spodok. Ono je dôležité, abych vedel, jaký má tých anténí zásah. Všetko sú také, maximálne 2,5 metra. No, takže není hluboko, ja som myslel, že je to hluboko. Podlahy všetkých hroviek, ktoré sú tu, sú tak maximálne 2,5 metra pod zemou. To je dosť dôležité vedieť. This is a georadar of stronger power, which doesn't transmit continuously like conventional devices, but in individual pulses. Thanks to this, it can work even in places where ordinary georadars cannot see anything. Do you feel the tension?
skvělý. No, je to tam. Co jste tam teda vyčetli? No, je tam hrobka. Ano? No, jest. Hrobka je prase. S proměnčím za výraz. Jo, tady je. No. Takže to nevidím tam. Tady je. A táhne se od... To je ten první. Táhne se od... Druhý je metr, kolik to je, tady začíná, no nádherný to je, nádherný. Je to prázdné? No to nevíme, ale já jsem tam naměřil, tam je prostě, tam je prostor, no, ano, ano. Takže máme to 1,70 m od začátku na metru, když se podíváte na 1,70 m, a končí to někde tady. 4,50, 1,70 a 4,50. So there is something there, but it is a little deeper than thought until now. Suddenly everything starts to fit together. Začíná to někde asi 1,50, 1,60. Tak proto jsme to našli. A končí? Spodek je někde asi tady 3,5. Why are all the other tombs at the lower depth? All tombs found so far are newer and were built at the time when the church had its Baroque form. However, Elizabeth Báthory died several decades before the reconstruction. If the floor level was raised during the rebuilding, and it was quite common at the time, all the older tombs got out of sight of the seekers. Je tam kaverna. To musím vyhodnotit všechno, to jsme jenom teďka. Na fofrovku, jo, jako abyste byli trošku v obraze a byli jste v realitě. Já si myslím, že v danou chvíli je cokoliv tady zbytečný dělat, protože to už je jenom. Jo, pak samozřejmě, kdyby se docházelo k nějaké realitě, doporučoval bych, aby jsme přijeli znova a přesně vám určili, jo, pro informaci, že tady prostě je na této straně můj pocit byl naplněný. If the georadar actually measured the cavity built before the church was rebuilt, this reflection could be the first image for centuries of a secret last resting place of the Bloody Countess. Dokonce si myslím, že by to mohlo být to. Budeme říkat to. Jo. Nebudeme konkrétní, jo. Já bych to viděl takhle. No. To znamená teď cokoliv, jakkoliv by se posouvalo dál, by to znamenalo další prostě vyspecifikování. Teď tady budeme dělat jenom show, která stejně k ničemu není. Protože při té realizaci je potřeba, to jsou právě ty chyby, abyste se nedostali o 5 cm jinam. Let's remind, other researchers were previously convinced of the existence of the tomb in the place of honor on the left of the altar. For example, Czech journalist Tomáš Bednařík, as well as the people with local knowledge, such as the longtime churchman Adolf Juriga. It seems their assumptions have really come through. Čekal jsem, že se něco najde a vyzerá to tak, že se to potvrdilo, že by tam něco mohlo být. Ono je to velmi jednoduché, protože se jedná pravděpodobně o nejstarší pohřební místo, to znamená o nejstarší kryptu, která tady je. To znamená, že je to místo, které bylo původní. Jo, ten momentální odsko, který je tady dělaný schodem, který je 60 cm výš, a ostatní jaksi pohřbení, kteří byli do tohoto prostoru, už nejsou tak hluboko uložený, tak toto místo se nachází metr pod ostatníma hrobama. To znamená, že v danou chvíli se jedná o nejstarší místo, jo, a tady je to situovaný do tohoto prostoru, na kterým teďka momentálně sedím, jsou to tyto 4 stoličky, které určují toto místo. It's truly symptomatic. A reconnaissance probe had been made at the site of our finding. The researchers were only a few inches from the discovery. No, co s tím teď budete dělat? Dlouhší vrták. So, we are setting the next steps to verify today's results. It must be measured more precisely. And then? Bude třeba spravit mikrovrt až do hloubky teda 1,5 metra. Pod současnou úroveň, čiže
budeme muset trošku upravit naše přístroje, jak se, no a doufám, že se podarí to nějakou uskutočnit. Suddenly everything makes sense. It took 3 months from her death to funeral to build a tomb. There is no mention of the funeral because no one of the powerful really came. She was buried in the sanctified land. She was buried in the place of the owner of the estate, but she was buried quietly without scandal. Osobně to chápu jako nejprestižnější místo. To znamená, že toto místo je předurčeno, nebo bych já osobně chápal jako předurčení pro osobnost, která tady byla největší, což Alžběta, i když znechválnou prostě minulostí, byla. I don't want to argue here whether she was a bloodthirsty beast or a victim of gossip, but the reputation of bloodthirsty beast seems more likely at the moment. The definitive solution to this dispute is most likely hidden under our feet. Bylo by to asi docela zajímavý, protože staletí se hledá prostě hrob Alžběty. Je otázka, komu by co to přineslo, protože Alžběta byla, jak jsme už zmínili, velmi nechvalně proslulá žena. Ale myslím si, že kdyby prostě jsme skutečně se dostali k ostatkům Alžběty, tak bylo by velmi zajímavé zjistit podle DNA prostě určité charakterové rysy této osobnosti. Možná, že by nám buď potvrdili, anebo vyvrátili některé mýty, které se o ní prostě šíří. An orientation survey showed us the possible direction of further investigation. Almost immediately, negotiations on the repetition of the exploration probe are starting. Only to a greater depth. All of us want to reveal the biggest secret of the past. Fajn, že se to podarí.